Hlavní město zrušilo zakázku na provoz systému sdílení automobilů. Vedení města se totiž nelíbí podmínky zakázky, které stanovila ještě stará rada. Důvodem zrušení té koncese za 1 miliardu bylo to, že by to vedlo k uzamčení toho prostředí pro jednoho vybraného uchazeče na několik let. My se chceme vydat jinou cestou, chceme, aby město vytvořilo otevřené prostředí, ve kterém budou moct poskytovatelé volně soutěžit a poskytovat a nabízet ty služby občanům Prahy. Rozhodnutí se ale nelíbí zastupitelům hnutí ANO. No já tomu rozhodnutí moc nerozumím, protože přichází týden poté, co Praha tak velkoryse schválila MHD zdarma v případě vyhlášení nějaké smogové situace, a zatímco předtím to byl takový výkřik do tmy, v tomto případě se tady vlastně vyhodí do koše rok práce na věci, která je dlouhodobá, strategická. Město teď chce v přípravě takzvaného e-car sharingu pokračovat, ovšem jiným způsobem. Připraví infrastrukturu a podmínky pro fungování různých druhů přepravy od různých dodavatelů, ze kterých by si pak lidé mohli vybrat. Výstavba těch souků by měla začít tento rok, předpokládám, že ta soutěž by se měla být znovu vyhlášena a potom následně by se měli najít tedy ti poskytovatelé těch služeb. A zdá se mi, že jednoznačně tady tato cesta, která povede k tomu, že to prostředí bude otevřené a město nebude závislé na jednom poskytovateli služeb, je určitě tou správnější cestou. Kromě toho město připraví i speciální mobilní aplikaci, která kromě MHD spojí například i sdílená auta nebo kola, tak aby se Pražané dostali z místa A do místa B co nejrychleji. Lukáš Kubát, Televize Praha.